Operační středisko zdravotnické záchranné služby vyhodnocovalo celkem od začátku letošního roku 30 událostí, u kterých došlo k volání o pomoc právě tím způsobem, že lidé bouchali na různé části nábytku, volali o pomoc, křičeli, cinkali o topení. Jednalo se většinou o staré lidi, kteří žijou sami a nemají úplně možnost anebo zjevně neměli možnost nějakého zabezpečení, aby si v případě úrazu, pádu nebo nějaké situace, která je ochromí, mohli zavolat pomoc. Ideální pomoc by byla opravdu jednoduché stisknutí nějakého tlačítka, aby na sebe upozornili a zavolali si nějakou asistenci, která vyhodnotí jejich zdravotní stav, jestli vyžaduje nebo nevyžaduje zásah zdravotnické záchranné služby. Ve všech těchto případech, a je jich daleko víc, ale těch 30 máme ověřených, se jedná o lidi, kteří si způsobí banální úraz, ale dlouhým setrváním v nějaké pozici, kdy jim nikdo nepomůže a oni si nejsou schopni pomoci sami, se ten úraz může nějakým způsobem zkomplikovat. Pokud lidi dlouho leží v jedné pozici, která je vynucená, můžou si zkomplikovat zdravotní stav i vzhledem k trvalým onemocněním, kterými trpí. Pokud by tam bylo nějaké těžké zdravotní onemocnění, vyžadující trvalou aplikaci nějakého léku a ten člověk by se ocitl v situaci, kdy bude ležet několik hodin, tak jeho zdravotní stav se může opravdu pohybovat na hraně. Zvláštní skupinou, které bychom doporučili, aby využívala službu tísňového tlačítka, je skupina jak seniorů, tak osob se zdravotním handicapem. Tuto službu poskytuje Městská charita Plzeň a Městská policie Plzeň, její strážníci s ní intenzivně spolupracují. V prvním roce jsme takto vyjížděli ke 207 případům, v letošním roce už je to případů 43. Nejčastěji se jedná o pády v domácím prostředí. Seniori se vlastně přes telekomunikační portál a speciální telefon prostřednictvím tísňového tlačítka, které vypadá buďto jako náramek nebo přívěsek na krk, spojí přímo s operátorem a operátor poté na místo vysílá tlačítka, na místo dorazí, dotyčného zvedne, pomůže mu zkontroluje jeho zdravotní stav a v případě potřeby tak zavolá zdravotnickou záchrannou službu na místo.